Projektová činnost LAK Podralsko. Občanské sdružení LAK Podralsko vzniklo v roce 2004 a hlavním úkolem tohoto sdružení je celkový rozvoj regionu Podralsko postavený na principech iniciativy Evropské unie LEADER. Jedná se o území 39 obcí o rozloze 878 km čtverečních se 43 tisíci obyvateli. Toto sdružení má za sebou celou řadu úspěšných projektů a před sebou spoustu plánů, jak zlepšit kvalitu života ve venkovských oblastech, jak podporovat spolkovou činnost a rozvoj cestovního ruchu. LAK Podralsko a projektová činnost. Právě o tomto tématu, které je velmi široké, si budeme povídat s panem Jindřichem Šolcem. Takže LAK Podralsko se zabývá implementací programu rozvoje venkova do území, které vlastně tvoří jižní dvě třetiny bývalého okresu Česká Lípa. Já konkrétně tady mám na starosti jednak regionální produkt, což je nová věc, kterou děláme zhruba rok, a projekty spolupráce. Projekty spolupráce máme za sebou celkem tři projekty, které máme hotové. Je to u nás je taky hezky první a druhá etapa a z Kokořínska do Podralska. Teď v současné době máme odsouhlasený a běží projekt Živý venkov, tradice a současnost. Je to projekt, na kterém kromě naší akční skupiny spolupracuje místní akční skupina Skleněný Nový Bor, Turnovsko a Otevřené zahrady Jičínska. Tento projekt zahrnuje hlavně udržování tradičních akcí, které v těch regionech jsou. Jsou to různé poutě, různá setkání obyvatel, tradiční lávky a podobné. My v tom podporujeme částečně tedy vystoupení umělců, částečně podporujeme propagaci tohohle z toho ty aktivity, ale takovej nosný program, který si myslíme, že je nejdůležitější pro ten region, je vlastně to, že v rámci toho programu my nakoupíme mobilní pódium, stánky, ozvučovací techniku. A to potom budeme vlastně půjčovat našim členům nebo zájemcům, to budeme půjčovat v podstatě za úhradu režijních nákladů, takže to vlastně přinese vlastně úsporu provozovatelům a vylepší to ty akce, zlepší to vlastně fungování. Ten projekt spolupráce spolupracuje s těmi ostatními maskami i tím způsobem, že vlastně budou na ty akce zváni občané z těch jednotlivých místních akčních skupin, nebo o nich minimálně budou informováni plakáty ve sdělovacích prostředcích. Pane Šolci, mohl byste trošku obšírněji představit regionální produkt? Čili zhruba před rokem se naše místní akční skupina rozhodla tedy, že bude podporovat rozvoj regionu i prostřednictvím regionálního produktu, což je vlastně jakási značka výrobkům nebo produktům, které vznikají na území regionu. Vytvořili jsme tedy logo té značky, to logo už je dneska schváleno Úřadem průmyslového vlastnictví, takže je zapsané, je neopakovatelné. Vlastně první kolo proběhlo loni v květnu, vyhodnocení nebo předání certifikátů proběhlo na brněnské pouti, kde jste vlastně také byli, a teď máme za sebou už druhé kolo. Samozřejmě to, že se uzavřel rok nebo druhé kolo, neznamená konec pro další zájemce. Tohle, ta certifikace nebo získání certifikátu je otevřená záležitost a zájemci se mohou přihlásit samozřejmě do dalších kol. Věřím, že v letošním roce bude minimálně jedno, ale spíš počítáme se dvěma koly, a zase veškeré informace jsou na našich webových stránkách www.lakpodralsko.com nebo www.dobrý-výrobek.cz. kde jsou vlastně všechny výrobky vyjmenované, jsou tam i kontakty na výrobce. Jak se konkrétně dotkly tyto projekty našeho města Mimoně?
Tak město Mimoň spolupracovalo v rámci projektu U nás je taky hezky. V rámci tohoto projektu bylo opraveno foaje místního domu kultury Ralsko. Byla to vlastně vybudována jako výstavní zastavení, takže tam se mohou pořádat různé výstavy. Bylo to vybaveno dataprojektorem, notebookem, takže tím se zatím město Mimoň v tomhle podílelo. Jinak v projektu z Kokořínska do Podralska to byl projekt, který vlastně mapoval veškeré památky, které jsou jak na území Kokořínska, tak na území Lagu Podralsko. A jsou to všechny památky přírodní, technické, vojenské, historické, prostě veškeré památky jsou zmapované a jsou navržené takové ty základní trasy, po kterých by se mohlo konat výlety pěší, cyklistické i na koni. Je to vlastně takový základ pro další rozvoj. Čili i Mimoň je tam samozřejmě zmapována. Pokud by některé organizace, sdružení chtěly s vámi spolupracovat, jakým způsobem by se měly na vás kontaktovat? V čem jim můžete pomoci? Takže místní akční skupiny sdružují jednak teda samosprávy, to jsou obce, města, ty o nás dobře vědí. Pak sdružujeme tedy nestátní neziskové organizace a podnikatele a samozřejmě i fyzické osoby. Čili nejjednodušší je, když si najdou naše internetové stránky lakpodralsko.com, tam vlastně najdou jak naše stanovy, přihlášky, veškeré materiály, které jsou potřeba. A mohou se samozřejmě přihlásit za člena, jinak ta spolupráce nemusí být přímo postavena na té členské základně. Samozřejmě o dotace může žádat kdokoliv, kdo má trvalý pobyt, provozovnu nebo svůj záměr na území Lagu Podralsko. To se zase dozví, kde to je všude, dozví se to na těch webových stránkách. A pak musí sledovat jenom vyhlášené výzvy, které u nás zpravidla bývají jednou ročně. Teď momentálně máme letošní výzvu tedy za sebou, takže to už je uzavřená záležitost a může se přihlásit. Já jsem si všimla, že vydáváte také zpravodaj. Samozřejmě další naše činnost je vydávání různých propagačních materiálů a mezi tím zpravodaj. Zpravodaj vydáváme dvakrát do roka, je zase ke stažení nebo je k nahlédnutí na těch webových stránkách, protože snažíme se co nejméně peněz dávat do té papírové, do té nákladnější formy, čili spíš podporujeme tu elektronickou verzi. Co se můžeme v tomto zpravodaji dočíst? Tam se můžete dočíst vlastně základy naší činnosti, to, co děláme, můžete se tam dočíst, které projekty byly podpořeny, veškeré aktivity, vlastně všechno, co děláme.